Existuje luštěnina, která umí v horku růst tam, kde se rozmazlené fazole trápí. Nejenže dává jedlá semena, ale zároveň krmí půdu dusíkem, zlepšuje strukturu země a poskytuje krmivo pro zvířata. V tropickém a subtropickém pásu se chová jako krátkověká trvalka. Může žít několik let a plodit opakovaně, i když nejvyšší výnosy má často v prvních sezónách. A teď to nejdůležitější. Je to plodina s tisíciletou historií, která byla po staletí pěstovaná vedle obilí po celé Asii, v Africe i v oblasti Středomoří. Některé staré zemědělské systémy ji brali tak vážně, že pro podobné luštěniny stavěli zvláštní sklady, protože dobře vysušené zrno vydrží dlouho. Přesto dnes v určitých zemědělských doporučeních skoro neexistuje. A když skoro neexistuje v doporučeních, pro spoustu lidí neexistuje vůbec. Dnes farmáři utrácejí obří peníze za průmyslový dusík, aby plodinám dodali to, co určité luštěniny dokážou vyrobit sami. Kupují vysoce bílkovinná krmiva a přitom existují rostliny, které umí dodat slušný protein a zároveň fungovat jako zelené hnojení. A každý rok znovu a znovu přesévají jednoletky, protože tak se to dělá. I když některé druhy umí v teple plodit opakovaně, bez každoročního výsevu. Pokud ti teď začíná vrtat hlavou, proč se v zemědělství tak často doporučuje to, co vyžaduje nejvíc nákupů, a tak málo se mluví o plodinách, které snižují závislost na vstupech, zůstaň se mnou. Protože to, co ti ukážu, ti může převrátit v hlavě i ty jistoty, které si znesl roky. A napiš mi do komentářů, jestli jsi o tom někdy slyšel, protože chci vědět, jestli je to pro tebe novinka, nebo jestli ti to jen nikdo nikdy nedal do ruky. Ta rostlina se jmenuje holubí hrách, Cyanus cyan, ve světě známý jako pigeon pea. A než řekneš, že to jméno slyšíš poprvé, pochop, že přesně o to jde. Holubí hrách patří mezi klíčové plodiny tropického a subtropického zemědělství. V Indii a v řadě afrických zemí je to běžná každodenní potravina, která doplňuje obilí o bílkoviny. Jenže ve Spojených státech a v části Evropy o něm většina lidí nikdy nemluvila ve škole ani v zemědělských doporučeních. Ne proto, že by to nešlo, ale protože v mírném pásu ztrácí jednu ze svých nejsilnějších výhod. Mráz ho umí zabít a pak se z něj stává jen další jednoletka. A jakmile se z něj stane jen další jednoletka, začne ho vytlačovat to, co má silnější trh, silnější reklamu, silnější zpracovatelský řetězec a silnější investice. Před 6 000 lety si lidé na indickém subkontinentu začali vybírat a šlechtit divoké luštěniny, z níž postupně vznikl holubí hrách. Upřednostňovali větší semena, lepší chuť, vyšší výživovou hodnotu a schopnost zlepšovat pole. Zhruba před 4 000 lety už se pěstoval i v Africe a postupně pronikl do oblastí kolem Středozemního moře. Archeologické nálezy a historické zmínky ukazují, že to nebyla okrajová kuriozita. Byl to stabilní zdroj potravy. Jeho semena se dají sušit a skladovat dlouho bez chlazení. Když je maso drahé, sezóna krátká a klima tvrdé, luštěnina, která se dá uložit do zásoby, znamená přežití. A přesně proto se holubí hrách stal součástí jídelníčků tam, kde se lidé naučili žít s horkem, suchem a výkyvy. Jenže jeho skutečná hodnota se schovává pod zemí. Holubí hrách žije v symbióze s hlízkovými bakteriemi, které se usadí v kořenových hlízkách. Tyhle bakterie umí vzít dusík ze vzduchu a přeměnit ho na formu, kterou rostlina využije. A holubí hrách toho dusíku neváže jen tak. V dobrých podmínkách dokáže do systému dodat desítky až stovky kilogramů dusíku na hektar za rok. Neznamená to, že se všechen okamžitě promění volné hnojivo pro další plodinu, ale v praxi je rozdíl často vidět. Když po holubím hrachu přijde obilí nebo kukuřice, pole se často chová jinak.
Rostliny mají lepší start, půda je živější, struktura drží vodu a kořenový prostor je vzdušnější. To je ten typ výhody, který se v tabulkách někdy ztratí, ale na poli ho poznáš. V tropech a subtropech se holubí hrách často pěstuje jako krátkověká trvalka. Tam, kde není mráz, může žít 3 až 5 let, někdy déle, a plodit opakovaně, i když výnos semen může časem klesat. Pro drobné farmáře to znamená jednoduchý zázrak. Jednou zasadíš, pak několik let sklízíš. Neřešíš každoroční schánění osiva, neplatí za dusík a přesto máš luštěniny na talíři i něco pro zvířata. Listy a mladé stonky jsou navíc cenná píce, zejména pro kozy a skot v suchých obdobích. A když přijde čas, dřevo ze starších stonků se používá na palivo nebo jednoduché konstrukce. Není to jen jídlo. Je to systémová rostlina, která zapadá do života tam, kde je třeba využít každý kus biomasy. Když se s holubým hrachem setkali evropští úředníci a agronomové v koloniální éře, psali o něm jako o luštěnině, která drží produkci v horku. V mírném pásu se ale choval jinak. Trvalková výhoda se rozpadla o první mráz, takže se z něj stala jednoletka. A v době, kdy se evropské zemědělství opíralo o jiné luštěniny a později o velké komodity, holubí hrách nevystřelil do popředí. Nebyl ten symbol modernizace. Nebyl hlavní hvězda mechanizovaných monokultur, jen tichý pracant tropů, který se pěstoval tam, kde lidé už dávno věděli, že pole se nekrmí jen pytlem z továrny, ale také chytrou rotací a rostlinami, které umí pracovat sami. Pak přišla 40. léta 20. století a válka. Dodávky bílkovin a olejnin byly napjaté, globální obchod se třásl a vlády hledaly alternativy. V USA se rozběhl výzkum opomíjených luštěnin a holubí hrách se objevil na radaru. V teplých oblastech jihu a na ostrovech se testovaly různé odrůdy. Zkoumala se adaptace, výnos, využití pro krmivo i schopnost zlepšovat půdu. Některé závěry zněly lákavě. V horku může být stabilnější než fazole, snáší sucho lépe, umí přinést dusík a může sloužit jako bílkovinná složka do krmiv i do kuchyně. A teď si představ, že máš něco, co umí plnit několik funkcí zároveň a přesto se o tom za pár let skoro nemluví. Ne nutně proto, že by to bylo špatné, ale proto, že se pozornost, peníze a výuka otočí jinam. A jakmile se pozornost otočí, paměť zemědělství se přepíše. A tady se rodí moderní paradox. Jakmile se nějaká plodina stane základem pro obrovský trh s osivem, agrochemií, zpracováním a exportem, všechno ostatní začne vypadat jako vedlejší. Ne nutně proto, že je horší pro půdu, ale protože se do ní méně investuje, méně se o ní mluví a méně se učí. A když se něco méně učí, lidé to méně zkoušejí. Když to méně zkoušejí, je méně dat z místních podmínek. Když je méně dat, poradci to méně doporučují. A kruh se uzavírá. Místo co nejnižší vstupy a nejvyšší stabilita se zemědělství v určitých oblastech posune k logice co největší standardizace. A standardizace má ráda plodiny, které se dají sázet, stříkat, hnojit a sklízet pořád stejně, pořád dokola, rok co rok. Co tady holubí hrách skutečně nabízí, když odložíme přehnané sliby? Za prvé, solidní protein. Obsah bílkovin v suchém semeni se běžně pohybuje zhruba v rozmezí nízkých až středních 20%, podobně jako u řady dalších luštěnin. Není to kouzelných 43 ve stylu internetových letáků, ale pořád je to poctivý zdroj bílkovin a aminokyselin, který dokáže doplnit obilí. Za druhé, schopnost fungovat jako plodina do sucha a horka. Hluboký kořen a robustní habitus znamenají, že v sezóně, kdy jiné luštěniny schazují květy, holubí hrách často pořád drží zelenou hmotu a pokračuje.
Za třetí, biologický dusík a půdní práce. Když se řekne zlepšení půdy, lidé si představí roky a roky kompostu. Holubí hrách je jedna z cest, jak do systému dostat dusík a organiku pomocí živé rostliny, která přitom dává produkt. V Indii se z holubího hrachu dělá dal, jedna z nejběžnějších luštěninových jídel, které drží pohromadě regiony. V Karibiku ho najdeš v rýži s hráškem, východní Afrika ho používá do dušených směsí, v jihovýchodní Asii se jedí mladé lusky jako zelenina. Je to ten typ plodiny, který se dá jíst na mnoho způsobů a zároveň se hodí jako pojistka, protože sušené semeno vydrží dlouho. Když je maso drahé nebo vzácné, luštěnina, která roste i v horku a suchu, není jen potravina. Je to stabilita. A pak je tu krmivo. U holubího hrachu se často mluví o semeni, ale v praxi je pro mnoho farmářů stejně cenná zelená hmota. Listy mají vysoký obsah dusíku i bílkovin a zvířata je ráda spásají, zvlášť když tráva v suchu ztrácí kvalitu. V některých systémech se holubí hrách vysazuje jako pás mezi poli. Zvířata ožírají listy, farmář občas seřízne vršky, aby rostlina zhoustla, a kořeny mezi tím pracují v půdě. Model, který nepotřebuje drahé vstupy, znalost rytmu. Když se dnes člověk prohrabe odbornými materiály z tropického zemědělství, holubí hrách tam svítí pořád. Najdeš ho v příručkách o meziplodinách, v doporučeních pro suché oblasti, v programech na obnovu půdy. Jenže pokud čteš jen materiály zaměřené na velké komodity mírného pásu, skoro na něj nenarazíš. A přesně tady vznikají internetové legendy o zatajených zprávách a pohřbeném výzkumu. I bez konspiračního scénáře ale platí jednoduchá věc. Co se neučí, to se nepěstuje. Přesto se znalost drží v kapsách. V Havaji, Portoriku nebo na jihu Floridy ho někteří lidé pěstují už dlouho, protože tamní klima dovolí trvalejší porost. A poslední dobou se k němu vracejí i lidé z permakulturní scény, kteří hledají plodiny dvojího a trojího užitku. Vysadí ho jako stín, jako větrolam, jako zdroj biomasy, jako luštěninu do kuchyně a jako zelené hnojení v jednom. Najednou vidí, že některé věci, které znějí příliš dobře, jsou ve skutečnosti jen staré a zapomenuté. Pokud chceš být praktický, mysli na dvě věci: délku sezóny a sklizeň. Holubí hrách potřebuje čas, takže v chladnějších oblastech ti může stihnout udělat hodně zelené hmoty, ale málo suchého semene. To ale není neúspěch, pokud ho používáš pro půdu. Pokud ti jde o semeno, hledej ranější odrůdy, dej mu nejteplejší místo, které máš, a počítej s tím, že můžeš sklízet spíš zelené lusky než úplně suché semeno. Jsi-li v teplé zóně, zkus ho udržet přes zimu a uvidíš, jak se chová v dalším roce. Ať už se do toho pustíš jakkoliv, má to jednu vedlejší hodnotu. Začneš přemýšlet v systémech. Ne, jakou plodinu koupím, ale jakou funkci potřebuji. Potřebuji dusík? Potřebuji organiku? Potřebuji stín? Potřebuji krmivo? Potřebuji protein? Holubí hrách je příklad plodiny, která umí odpovědět na více otázek najednou. A právě proto stojí za toho znát. Možná si teď říkáš, fajn, ale jak se to dá použít u mě, prakticky? V mírném pásu se holubí hrách dá pěstovat jako jednoletka, pokud máš dostatečně dlouhé, teplé období. Seje se až po posledních mrazech, protože mráz nesnáší. Nejlépe se vysévá přímo na místo, protože přesazování nemá rád. Rozestupy mu dej takové, aby měl vzduch, protože se větví a může dorůst několika metrů, pokud má dobré podmínky. V prvních týdnech mu pomůžeš se zálivkou, pak už často zvládá sucho lépe než fazole. Dusíkaté hnojení mu nedávej zbytečně, protože když má dusíku příliš, nemá motivaci budovat hlízky tak, jak by mohl. Nech ho dělat jeho práci. A když chceš podpořit hlízky, dá se pracovat i s inokulantem pro luštěniny.
ale už to je detail pro ty, kdo rádi ladí. Kvetení přichází po měsících růstu a lusky potřebují čas. V teplých oblastech může holubí hrách kvést a nasazovat lusky postupně, takže sklizeň jde po etapách. Když lusky hnědnou a schnou, je čas na sběr. Semena usuš, ulož v suchu a vydrží dlouho. Ať už ho pěstuješ pro semeno nebo pro půdu, klíčový trik je jednoduchý. Po sklizni seřízni nadzemní část a kořeny nech v zemi. Právě tam je uložená velká část práce, kterou pro tebe udělal. Kořeny se rozloží, uvolní živiny a zlepší strukturu. To je ten tichý efekt, který se nedá nafotit tak snadno, jako plný pytel zrna. Ale dlouhodobě rozhoduje o tom, jestli je půda živá nebo unavená. Teď si představ rotaci, která zní až směšně jednoduše. Rok 1. Holubí hrách, semeno pro kuchyň nebo pro zvířata, zbytky pro půdu. Rok 2. Obilí nebo zelenina, která těží z lepšího profilu půdy a z biologického dusíku. Rok 3. Zase holubí hrách. Není to jediný systém, ale je to ilustrace. Můžeš pěstovat něco, co zároveň vyrábí část vlastní výživy a přitom dá produkt k jídlu. V době, kdy se ceny hnojiv a energie houpou jako na moři, je to typ strategie, která dává smysl i mimo tropy. Aspoň v některých zahradách a na některých farmách. A teď ta otázka, která pálí nejvíc. Proč o holubím hrachu tolik lidí nikdy neslyšelo, když jde o běžnou plodinu pro velkou část světa? Část odpovědi je klimatická, část kulturní a část ekonomická. Trhy rády tlačí jednu velkou komoditu, protože se na ní dá postavit infrastruktura. Ostatní se pak tváří jako exotika. Jenže exotika je někdy jen jiný způsob, jak říct, tohle by ti mohlo dát víc nezávislosti a na nezávislosti se prodává hůř. Takže co s tím uděláš ty? Za prvé, zkus ho. Jeden malý záhon řekne víc než 100 debat. Za druhé, používej ho jako zlepšovač půdy, zejména před plodinami, které milují dusík. Za třetí, jez ho, ale správně. Luštěniny se musí dobře uvařit, protože obsahují látky, které se teplem snižují. Za čtvrté, dej ho zvířatům tam, kde to dává smysl, protože listy i semena mohou být cenné, ale i krmení má svoje pravidla. A za páté, sdílej semena a zkušenost. Věci, které nejdou snadno zpeněžit, se nejlíp šíří mezi lidmi. A mimochodem, když někdo schválně zkomolí název na Pigeon Pea, aby to znělo směšně, je to starý trik, udělat z užitečné věci vtip, aby se o ní nemluvilo vážně. Ve skutečnosti jde o Cayanus caian, seriózní agronomickou plodinu s tisíciletou historií. Když jednou uvidíš kvést a pak plnit lusky i v horku, začneš chápat, proč ji lidé v tropech nikdy nepustili z ruky. A to je ta znalost, která se šíří semínky z ruky do ruky stále.